West 60. Jste tím povrchem tady, nebo co to je, ty vole? Ale tohle to je taky prostě... Půjdu prostě jim náhodně klouže do řitě, ty ve, tady celou dobu zápasy nemám. Teď se prostě namakám víc než ve FWRC na lutě, ty ve. Tohle prostě jsem to měl projet tu zatáčku. Jen proč to prostě se rozhodne najednou mít grip na přední kole. Proč? Najednou jsem jel doleva zase, ty jo. Mě stálo času jak svině, protože dlouhá rovinka. Tak. Tohle to není trojka.
To není trojka, kurva. To je jednička, která je, vole, podobně ostrá. What the fuck? Fucking Greg! That's a 5 minute. To píči, ty vole, to bylo hard. Get fucking wrecked. Vůbec mi to nezabralo, vole. Jak dlouho? Hodinu a půl? Dvě? To píči. Jo, a teoreticky bez teda se bude počítat ze splitů, teda z mých časů, ne z kombinovaných časů. Ty krása. A teď chci vidět global leaderboardy, jako. A. O. OK. Pičo. 3 vteřiny ještě, ty vole.